Tiffy tam postupuje. Oh, velká bouračka! Jajajaj, tohle byla velká rána, vypadá to, že v parabolice. Paraboliky. No, to je právě ta přetáčivost Ferrari, to je přesně. Úplně stejný problém. Jo, to auto jedete, i přesto, že vlastně už je to moment, kdy F-skou chybou, dá se říct, tak se do toho Leclerc